Bude tady druhý Maďarsko. A teď já si ve... Všecky média. Od rána do večera samé pravdy v mě. A do koalice s Okamurou. To bude nářez. Máte smůlu. Tady vládnu já. Kam jdeš? Volit. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. Policie znovu prošetřuje rozdělování eurodotací na Západě Čech. Zjišťuje zdá základ. 8. a 9. října.